Tak. To mi pak dá... Mě to hodilo Voltera. A mě to vyhodilo ze hry, ale já se ještě možná připojím. Připojíš se? Jo, asi jo. Myslím, že jo. Jo. Dobrý. Jo, tak jedem. Tak já se vezmu Skeldyra. Já jsem ho už neměl strašně dlouho. Skeldyra, jo. Máš ten skin, nebo ne? Jako Honeydewa. No. Tak to dostal každý, ne? Nedostal, to jsi musel jakoby ten kód zařídit. Jo, no to mám. Jo, dobrý. No tak, come on. Jo, co? No, dobrý, mě se to načítalo dlouho. Dobrý je začátek hry, takže jak nedopadne, tak neuslyšíme. Prohráváte. Jo, to je vždycky velká výhoda. Letíme. Máme proti sobě boty. Jo. Tak si to tam vem, ten život. Vem si ho ty, jak si můžeš rychle vrátit. Já zůstanu tady. Tenhle ten bot asi plánuje umřít. My tady máme jenom bot. Sorry, dole, ale... Klidně hledě do základny se vylečit, protože když umřeš, tak jim nahraješ víc, než když chvilku nebudeš tady. Máš teleport. Já už jsem tam, takže. Ale rovnou si tady můžu koupit regeneraci zdraví. A dostali jsme jednoho. Sice mě ho ukrát. Ano to, ten běh teďka byl pěkně otravný. Řeší to. No. Já bych rád. To mi fakt utekl od milimetr. Bot se nemohl dostat skrz to silový police tady. Musel zasáhnout drojtíkem. To už je lepší. O, tak boti, to se nepočítá. Ty jsi sebevražený od přírody. Kromě klankbota, ten občas má takový světlý chvilky. No, pamatuješ na toho klankbota. No jasně, jasně, tak proti Jurimu ne, ale... To bylo úžasně, jak nabíhával na ty bomby. Hej, kam ne? Ne. Yeah. Jo, už mám 400 zase. Já si jedu pro víc peněz za hvíli. A nebo si tady ještě počkám na ty poslední 4, které potřebuju. Jo, dobrý. Tak teď pomůžeme tam tomu velkýmu. Okej. Já se nemůžu dostat na hodinu. Ech, ještě se tam nech zabít.
A já musím pryč. Vidělo možná na můj kuse. Dobrý, hluj tam toho, já to bez základu. Ale točím na špatnou stranu, já jsem strašný skilder. Ale tam má dole něco je. Tam ať jde. To je klon. Je to důležitější, že to věš. Hej! Hillbot. Ah, sehr interessant. Your turn is under attack. Ah, enemy has been killed. Killing spree. No aspoň mám z něho penízky, tak. Já zapomněl, ale... Jak se ti to povedlo? Já nevím. Na mě víc. 5, 4, 3, 2, 1, náš bot právě spáchal sebevraždu. A pokud ne, tak jsou ty jejich buty ještě horší než on. To do nich na... Výborně. To je tak, když skočí na 3 nepřátelé u jejich základny. Sám. Právě kolem mě proletěl Leon. Pozor na ty granáty. To je zase klon. Dělal bych tady věc. Hej. A tak. Já utíkám. I shall remake myself. I have the technology. Jo, dobrý. Ještě do ní Lajina nevypadá zrovna takhle dobře. Právě jsem hodil k ním, omylem. Dobrý, on se přijde. Je to bot. Jak se vydal? Tak
Dammit. Tohle nebylo zrovna. Dvakrátový představení. Ergot, jeden solar mi chybí. No ne. Jo, jakože nemůžeš nakupovat nahoře. No, právě. Jo. Zajímavý, že se nepřipojuje žádný hráč. Možná už o nás vědí. Bojí se. OK, tak tady mě dobře nepřivítali. Jejich základna má opravdu štip. Já vím. Ček. Čekám nahoře, že tak. Už tam jdu. Bank. Zrovna od něj. Super efektivní. Můj. Jsem si vzal nově místo toho odrážení teď, jako z toho knockbacku na healovací vlně jsem si vzal délku healovací vlně. Takže to prostě dosah. Jo, to není špatný. Victory! Jo, to bylo dobrý. No, protože jsme neměli soupeře.